Tak a v našem KO studiu přivítáme další velmi vzácné hosty. Hosty, který si dovolím titulovat u jednoho režisér, producent, promotér, u druhého bojovník, legenda, ale také herec v tomto případě, Attila Vek. Ahoj. Ahoj. Čau. Petr Větrovský. Ahoj, Matouši. Jsem rád, že tě tady mám znova. Já taky. Velmi zaslouženě. Moje první otázka pro většinu hostů, je to ta nejtěžší otázka, jak se máte? Začnem já? No tak samozřejmě. Já se mám velmi dobré, příjemně, jakže nám narodil malý synček, zdraví s mojou milovanou manželku a vlastně teraz užívám si ten čas a být čo najviac s nimi doma, aj keď mám veľa povinností ohľadom mediálnych vecí, ohľadom toho filmu. A vlastne, ak som sa vyjadril po zápase, že chcem mať troška kľud, voľno, tak som ten kľud a voľno som ešte nemal žiadne. Takže trénujem každý deň a vlastne čo najviac snažím sa byť čo najrýchlejšie doma a byť s nimi. Tak to urychlíme. A? Jak se mám? No, tak já jsem tak, už taky vůbec teď nejsem s rodinou, protože jsme teda dotáhli ten film. A, já se k tomu dostanu. A tím, já vím, ale ty se ptáš, jak se mám a ono to s tím souvisí. A vlastně s tím je takových teď povinností, premiéry a tak dále. A ten zájem je tak velký, který jsme nečekali, že nám ani nedovoluje být prakticky doma, ale jsme za to samozřejmě vděční. Já se samozřejmě tématem dnešního dílu bude především film. Jak vlastně vzniknul nápad, konkrétně u tebe mi to dost zajímá, protože ty mě přijde, já ti teď nechci jako úplně pochlebovat, jo, ale můžeš. Taky dělám produkci a vím, že se mi v hlavě rodí nějaký nápad a než já ten nápad možná v podstatě hodím třeba na papír, tak ty přivezeš Sandru do Příbramy, Bonnie Taylor, jestli se nepletu, Tysona, Furyho, pak si natočíš jeden rychle takhle film. Jak to vlastně vzniklo, tenhle ten nápad, který teda musím říct, že kvituju, protože pro bojovou scénu, který se snažíme všichni nějak pomáhat, najednou celovečerní film, prostě, ještě vlastně se znamená, je to první film takhle, jako o... Je to historicky první dokument na téma bojových sportů v Čechách a na Slovensku. Já jsem tehdy vlastně tady měl, jak si správně řekl, Mikea Tysona v Praze a jeho host byl Carlos Terminator Vemola a tehdy mě napadlo, že by jsem tam pozval i Attilu Vega, jenom jako prostě čestného hosta. A když ten event skončil, tak mě strašně mrzelo, že jsem toho hlavního hosta neudělal právě Attilu, protože mi hrozně lidsky přišel zajímavý. No a o něco díl, o pár měsíců, o půl roku, nevím, jak dlouhá ta doba byla, jsme organizovali Tysona Furyho a tam už jsem si Attilu Vega pozval jako hlavního hosta. A v rámci toho eventu jsem s ním měl natočit takový promo medailonek do Gabčíkova. Tak jsem mu volal, můžu přijet natočit něco z tvýho života? Jasné, dojdi. Tak jsem tam došel a když jsem ho natočil jeho rodiče a teď, jak mi to tam vyprávěl, tak tam na mě hrozně dejchla taková atmosféra, že jsem říkal, to nemůžeme dát ani ven. To je tak strašně silný, že to musíme s tím udělat něco lepšího. A jeli jsme do Trnavy, já jsem jel za jeho autem svým a volal jsem mu z auta a říkal jsem, už o tobě chtěl někdy někdo natočit film. Ne, bráško, ale já bych to byla chcel. Tak jsme došli do Trnavy, já jsem mu řekl nějaký návrh podmínek, on mi podal ruku, řekl dohoda, jeho oblíbený slovo. A já jsem s naivní představou, s jedním kameramanem, ano, začal natáčet film, kde jsem samozřejmě to neviděl vůbec reálnýma očima a ten projekt nás pak mnohonásobně přerost. Mě samozřejmě mrzí, já jsem ten film ještě neviděl, ačkoliv ho uvidím, musím ho vidět, ale je to moje chyba, to jsme si řekli před natáčením. Pozvánku si dostal. Ano, všude na mě koukají billboardy v našich kinech od 6. února, tudíž jsem úplně blbej, pozvánku jsem neotevřel, vím, že to bylo den předtím, než to jde do kin. Nicméně to samozřejmě uvidím, proto se budu ptát. Attilo, ty tak jako působíš takovým dojmem, že někomu je ten blázinec okolo své osoby vlastně blízké, Conor McGregor, si myslím, že je tam jak ryba ve vodě, Carlos Vémola je v tom taky jako, myslím, se rád. Ty jsi na mě vždycky působil spíš dojmem, že bys tak jako radši měl víc klidu, i jsi to sám tak jako naznačil, ale když natočíš film, který je ještě navíc docela dost o tobě, respektive úplně, tak to asi jako, jak ten blázinec dáváš okolo toho, není to jako... Jako jsou dvě části, že ten show okolo toho, nějaké ty stare-downy a ty
halo okolo toho, to nikdy som nebol zástupca toho, že by som rýpal do môjho nejakého súpera, alebo by som sotil na váženie a takto. Ja to nemám rád a preto som aj bol sám sebou, keď som mal Carlosa súpera. Vlastne on rok do mňa rýpal, vyprával, ja som to len počúval a ja som to neriešil, išiel som po mojom. A vlastne ten film, jak Peťo povedal, že jak toto vzniklo, a je to obrovská čest pre mňa, že môžem mať vlastný film, čo ide v kinách, to je také neskutočné a ešte aj neuveriteľné, čo vlastne napísal sám môj život. Takže, lebo veľmi veľa ľudí ma spozná vlastne len po tom zápase s Carlosom, že je nejaký Attila, že porazil Carlosa a ľudia z neho robia majstra sveta a takto, takže veľa ľudí je naozaj pomýlený, aj keď tento šport je ešte, čo 3 roky ešte ani nevedeli, čo je to MMA, kým nebol to OKTAGON. Takže vlastne tento film ukáže tú moju cestu od samého začiatku až na samý vrchol a uvidia tí ľudia, že tá cesta bola takáto, že nebola len taká rovná, že tie pády, emócie, všetko. Takže našim cieľom to bolo ten film, nech sa páči mne, nám, promotérovi, celému týmu, mojej rodine, hlavne tým groh ľudí, čo je vo filme, nech sa páči. A tá čerešnička, že sa bude páčiť tým ľuďom, ktorí ma chcú poznať alebo ma poznali po tomto zápase, tak to bude len bónus. Takže zatiaľ máme veľmi dobré ohlasy a teším sa z toho veľmi. Ohlasy máte vynikající. Samozřejmě, když jsem se připravoval na tento rozhovor, tak jsem se snažil načíst, co šlo. Všude vidím samá pozitiva, což je úžasný. Je to dokument. Ano. Hrál si v tom, jako i, byly tam i herecký jako scény, nebo je to sestřihaný z videí a tak ne. Dále? Nebo si tam měl tu chvilku, víš, co myslím, takovou tu fakt... Takže veľa ľudí nevedel to, jak zaradiť. Hovorili, že čo už Attila môže ukázať niečo nové, furt na Instagrame, na YouTube sú videá a takto. Takže tí ľudia, ktorí to videli, tak boli úplne prekvapení, že to nečakali naozaj, že tieto veci sú takto spojené. Ale vlastne to nebolo pre mňa nič také náročné. S Peťom sme začali natáčať tak rok dozadu a nebolo také náročné, lebo jasné, že bolo aj zápas storočia ohľadom toho ešte zápasy, výzva, takže ja som už bol zvyknutý na nejaké tie natáčanie a takto. Takže tieto filmové natáčanie padli do toho, len tie dni boli odlišné. Ale vlastne veľmi veľa záberov sú archívne, čo vlastne otec môj bol najväčší fanúšik a on chodíval na moje každé zápasy. Keď som robil Kempo karate, tak som všetky tie fotky, obrazy som dal Peťovi, nech toho vystrihnú, čo chcú a nech ho dajú dokopy. Takže ja si myslím, že ja som urobil svoju robotu, čo som išiel z tú cestu a Peťo takisto urobil svoju robotu, jak to urobil ten film, lebo to je takisto jak v tomto športe, že nevidí nikto, že kto urobí za tým, vidí tú klietku, ten samotný zápas, ale že čo urobil človek, to nevidí. Takisto jak vo filme, že je to dobre, podľa mňa je to dobre urobené a nevideli, že Peťo bol zavretý 2 mesiace v strižni a chodili na jeden záchod 10 a proste to nikto nevidel. Takže preto aj tak vážim, že tým ľudím, ktorí ma naozaj chcú poznať a sú zvedaví na môj príbeh a majú z toho dobré pocity. Zeptám se tebe, Petře, ty jsi v pozici režiséra, promotéra, producenta, režiséra, já už jsem všechno říkal, nicméně nebyl jsi z toho trošku nervózní, režisér není samo o sobě jako lehká záležitost a ty tam prostě takhle vystupuješ, figuruješ, nebál ses, že to třeba nezvládneš nebo něco. Já třeba řeknu příklad, kdy jsem svým způsobem byl nervózní, že třeba film Kájínek, myslím, Jákl režíroval, a tak jsem si říkal, ty vado, to si teda vzal velký sousto, jako film výborný. Říkal jsem si, no ale to teda, jako ono to není zas tak úplně, jak si každý myslí, tamhle řeknu, ty se posuň, ty to řekni, a ty jsi režisér. No tak předně chci říct, že si nemyslím, že jsem režisér, ale vlastně, když už jsem se do toho pustil a říkali jsme si, tak nějak to natočíme, tak si pronajmeme pak jedno, dvě kina, pustíme to Attilovi, bude mít radost, my taky, všichni budou šťastní, jeho kamarádi, rodina. No ale pak se to nabalovalo a najednou jsem zjistil, že proto nemám úplně špatný nápady, pak najednou jsme byli 4, vlastně ten základ jsou 4 kluci, kteří udělali ten film, takže to je jako naprosto nestandardní v dnešní době. A jestli jsem jako neměl strach, měl obrovský a přesně ti řeknu kdy, bylo to, když Attila porazil Vémolu, tak jsem měl strašnou radost, ale ráno jsem se zbudil a říkal jsem si, a to nesmím prostě skurvit.
protože a najednou úplně mě vzal takový jako vnitřní, úplně mi to svázalo, prostě obava, protože když pokazíš hraný film, tak můžeš ještě někdy natočit jiný, ale tady to pokazíš tomu člověku. Prostě to není vymyšlený příběh. On během toho natáčení otěhotněla jeho manželka, měli z toho radost, prostě on během natáčení prohrál překvapivě po druhý životě knockoutem, ještě kontroverzní hlavičkou, když se na to nevymlouval. Už ho skoro všichni odepsali zase, ale on se jak roky, že ho vytrénoval, což jsem teda říkal, že nejlepší bylo, kdyby prohrál a vyhrál, když bych mu to nepřál, pro ten film to nám splnil. A pak najednou porazil vlastně a ještě takhle ho porazil, prostě toho Carlose. Takže jako já už jsem nemohl dostat lepší příběh, který mi on odevzdal Attila, a teď jako přišel takový ten prostě najednou ta obava, abych to dokázal tu šanci proměnit, protože to byla prostě nahrávka a já jsem se necítil, že jsem režisér a najednou jsem prostě rozhodoval, kam dát jaký záběr, co kdy natáčet. Všechny ty rozhovory jsem se tázal já, co tam mluví ty lidi, že jo. Kupovali jsme materiály z Ameriky, no a potom, co bylo úplně nejhorší, tak jsme měli asi 90 hodin materiálu, 40 nám asi dal tatínek Attila a 50 nebo 60 jsme natočili. Tak vůbec jsem nečekal, a to byla moje naivní asi jako školácká chyba, možná jsem toho natočil moc, že prostě takový problém z toho vybírat. Takže já jsem fakt 14 hodin denně doma už pak jenom ležel, protože už jsem nebyl schopný nic sedět a furt vybíral 14 vteřin odsaď vzít, 12 vteřin překryj tímhle záběrem, pak s Viktorem hudbu a pak jsem odjel na Slovensko, tam jsme se vlastně zavřeli do té střižny a chtěli jsme to dokončit v lednu. Další problém byl, že dítě malé Attilka se narodil po termínu, takže my jsme furt volali, furt jsem mu volal a říkal jsem, Vráško, už? Ně! A já, proč už se nenarodí? Lebo se tam cítí komfortně, on se cítí v komfortně u Natylky v bříšku, no, takže to jsme taky s tím bojovali. A musím říct, že z těch projektů, co jsi tady jako náhodně vyjmenovával, to byl nejtěžší projekt, co jsem zažil a že už se těším, až trochu odpočinu, no, že to bylo takový břemeno, že... Ale film je v kinech a vy fůl spolu. Už budete, no, jste si na sebe tak zvykli, že... říká, že spolu jsme, co? Ne, teď jedete na Slovensko, budeš vychovávat, pomáhat a tak, je to... Ne, to nechám na něm rád, já mám dvě děti, ale musím říct, že on je hrozně věrný parťák Attila v tomhle směru. A co chci, aby zaznělo, že ten film jsem ze 70% jsem se ho rozhodl natočit a vytrpěl jsem to všechno kvůli tomu, jaký je člověk. 30% v tom rozhodnutí natočit ten film hrál jeho sportovní úspěchy. Jasně, že jsou nesporný, je to šampion Bellatoru, vítěz zápasu století, ale pro mě, jako pro člověka, který není režisér, není scenárista a zkusil si to a šel do toho rizika, dal do toho ty peníze, s nejistým výsledkem bylo to, jaký on je člověk. Protože on, co se týče bojovníka, je úplně jiný než všichni ostatní. Nikdy se nebyl na ulici, úplně jiná povaha a to mi přišlo hrozně zajímavé. A to jsem hlavně těm lidem chtěl ukázat v tom kině. A tyhle ne, ty vlastně si před zápasem století s Carlosem si v podstatě nějak nefiguroval na sociálních sítích a tak dále a tak dále. Nerušilo tebe v přípravě třeba to natáčení? Nebylo to pro tebe trošku? Protože jsou lidi, kteří občas jsme někde natáčeli a bylo vidět, že tam ty nervy pracujou. A teď za to kamery a tohle a furt někdo něco. No jasně, ale vlastně viac mi velmi veľa bylo natočený ještě před zápasem s Fajkrom. A vlastně po zápase se začalo to celé. Mal jsem na to asi 4 měsíce, že mal jsem zápas s Carlosom. Sociální sítě jsem dal mimo Instagram, nic to neriešil, lebo naozaj všetky ľudia ma odpísali, nikto mi neveril, hovorili, nech idem predávať ponožky, už to lepšie ide, jak keby som išiel zápasiť, že to nemám v sebe. Prostě odpísali ma naozaj tí ľudia. Ale mňa to neprekvapilo, ja som už naozaj prežil všetko, jak budeš vidieť aj vo filme. Takže OK, a vtedy som hovoril, že ja viem, zapálim ten oheň, zoberem tých ľudí okolo seba, čo som mal, s kým sme silní a proste ukážem to, že ešte mám v sebe. Takže vlastne najhoršie bolo asi to natáčanie, že musel som ísť niekam na 2 dní, na 1 deň, toto, na to som mal nervy, ale vedel som, že to patrí k tomu, ale tým pádom som, že napríklad odišiel pondelok alebo útorok, tak som nemal víkend a dobehol som to cez víkend som to trénoval, takže stále som mal takú prioritu, že od pondelka do piatku dvojfázu som trénoval, v sobotu a nedelu som mal voľno, aby som sa regeneroval a takto. A vtedy aj Carlos mi hovorí, že ja, to je super, ty máš čas aj na oddychovanie a takto. Ja hovorím, že jasne, ja musím oddychovať, aby som bol silný. Len hovorí, že non-stop trénuje aj, lebo keď Attila spí, tak on trénuje, keď Attila trénuje, on viac trénuje, no a to je super všetko a potom...
Takže to vnímal. Takže dobre som to asi vnímal. Dobre som urobil, že som oddychoval, ak som oddychoval. A ešte veľmi dôležitá vec, že proste tam vo filme je ten film o mne. Naozaj. To je super, že o mne je film. Ale keby nemám ten tým okolo seba ľudí, tých správnych, čo tam uvidíte a to šťastie, tak by som nebol tam, kde som. Takže že nikdy to neberem, že nejaký sebecký, že ja som dosiahol niečo, to stále hovorím, že my sme dosiahli, ja som len ten jeden, kto tam musel stať, ale okolo toho je milión vecí, kto ľudia okolo mňa pomohli, boli stále pri mne. Ale hlavne, nie že milión ľudí, ale hlavne hovorím o ten malý kruh, čo je tam od začiatku samého až po konca. A to je veľmi veľký základ. Je toho okolo tebe hodně teď, teda musím říct. Zápas století, film, Športové z roka, dítě a tak dále. Kluci, minule jsem tady měl hosta Rostu Osičku, boxerskou legendu. Nadhodil takovou rychlou historku z natáčení, kdy Markovi Vašutovi při filmu Pěstivet mě vyrazil přední zuby. Nebo pošramotil přední zuby. Asi se nekryl. Asi nebyl ještě tolik připravený. Ty to už odcházíš. Ale co vy, máte tam něco takovou jakou bulvární historku, pikantní něco, co se tam přihodilo, co třeba ještě se nedostalo na světlo, co tady ne, můžete? Ne, tam máme taky, lebo jako vědí a poznají ma ľudia, že já jsem taky humorista, že sa tam taký naozaj pozitívny človek, tak podľa mňa je tam taký ten pasáž, že keď Matúš ide ku mne domov a sadneme si a niečo si popojeme a potom tie od tých partnerov, to je také smiešné a také to ale nič ináč také. No a co se týče ako historky z natáčení, tak jednu mám, o ktorej nikto neví a to by ich dám. My sme vlastne točili ten... Děkujeme. A je to samozrejme bez nároku na honorář, ale my sme točili ten film. A vlastně v závěru toho natáčení našemu kameramanovi ukradli MacBook asi za 6 000 euro. Tam měl ty záběry nějaký a měl je zálohovaný na externím disku, který si vzal sebou a nechal je v tom jednom baťušku, což je školácká chyba, myslím, že už ji nikdy v životě neudělal. A vlastně mi zavolal, že ty záběry prostě nemá. Takže my jsme věděli, že už je nenatočíme. A byly to záběry prostě v závěr filmu. Strašně důležitý záběry, takže to bylo strašně na psychiku. Samozřejmě, že jsem mu nejdřív vynadal, ale pak jsem viděl, že stejně s tím nic neudělám, protože to je jako, když si necháš PIN na platební kartě, že jo? Takže jsme zkoušeli, že jsme zakládali prostě různý inzeráty, anonymní maily, že jim to zaplatíme těm zlodějům, ať nám to vrátí, ať vrátí jenom ten disk aspoň. Nedohledali jsme to a naštěstí jsme měli zálohovaný na jednom úložišti, ale byl tam takový timecode, takže jsme museli platit trikáře, aby to z toho vymazal. Byl to nadměrný náklad v tom filmu, takže to byla taková historka z natáčení. A pak byla ještě jedna, když Attila prohrál s Cvajkrem, tak seděl v šatně. To bude vidět v tom filmu, myslím si, že to je hodně silný moment. A za to hrozně cením, že on nás prostě nevyhnal ani z šatny, když tekly slzy a cokoliv. No a podíval se takhle na mě a říkal, Peťko, to má to cenu dál nakrůcať vůbec, co to bude za film. A já jsem mu říkal, ne, musíme jít dál, to bude jako roky, tři, víš, on taky prohrál s tím Klaberem, jak tady měl ten proužek a pak začal víc trénovat a pak vyhrál a to bude krásný. No a vlastně se to vyplnilo. No. Takže byl tam jeden takový moment, kdy jako trochu zapochyboval, jestli dál pokračovat, ale nevzdal to a díky němu je ten příběh, jak je. Po vzoru jiných zápasníků, kteří se velmi často stanou hollywoodskými hvězdami akčních filmů, u nás je to naopak, u nás zase herci teda chodí do klece občas. Ahoj Kubo. Ale nicméně, co když přijde nabídka za pár měsíců, režisér Jan Hřebejk, akože film, akční film a... Já povím na rovinu, já jsem už hrál v jedné filme také vojenské a mě to pasovalo. Naozaj mi to pasovalo a vyšiel by som do toho a som aj dostal ponuku, aj som to zobral, takže budem hrať nejakú rolu v nejakom filme, takže teším sa z toho a takto. Takže určite, že to je pre mňa také vzácne, lebo najprv v tom, keď boli tie začiatky, som sa fakt hanbil rozprávať, hanbil som sa tie kamery a teraz vôbec aj neriešim, už som akože v tom, to je také prirodzené už, takže už je to OK, len tie texty ešte musím nejako nahodiť, lebo to bude také ťažšie, keby náhodou bude nejaké ťažšie, ale teším sa, keby dojde taká ponuka, alebo tie hocičo.
informace všem režisérům akčních filmů, nová akční herecká hvězda Attila Vek. A jasně, by bylo nejlepší, kdyby se len třeba marovat, střílat, zabíjat a nemusím nic rozprávat. Tak tady byl, jak jsem říkal, už Rostě Osička a to, jakmile ve starších filmech někdo někomu dlužil prachy nebo něco podobného, tak vždycky zebra. Přišel Rostě Osička a ladila Oda. To je pravda. Tam nebyl, to nebylo jenom tyhle dva a Petr Drozda ještě to takhle ladil s nima. A toho musím se samozřejmě, film jsme zmínili, ještě možná k němu něco řekneme. Co dál vlastně jako na poli bojové scény teď? No jasné, takže to je tiež taká častá otázka, jak som sa už vyjadril, že chcel som mať ten oddych po tom zápase s Carlosom, lebo mal som doma tehotnú ženu, ja som sa s ním aj nevenoval a hovoril som, že keď budem mať bábätko, tak to všetko je vynahradím, ale proste ešte som od zápasu vôbec neoddychol a chcem užiť naozaj ten kľud, ten relax, tú rodinu. Takže neviem viac menej povedať určite, že tento rok budem mať zápas alebo nebudem mať zápas, to viem určite, že neukončím kariéru, ale každý deň chodím trénovať, starám sa o mojich chlapcov, ktorí budú mať zápas v oktagone, napríklad teraz budúci týždeň Lajos Klein, potom Karol Ryšavý, takže s nimi som a takto. Takže nevím povedať, že ano, alebo nie. Otázka, která nejde nepoložit v magazínu bojových sportů. Máš v hlavě, je reálná někdy odveta s Carlosem Terminátorem Vémolou? No to je častá otázka, to je pohodičké. To je mi jasný. No jasné, pohodičké. Takže jak jsem se vyjadroval už po zápase, že ja to nepotrebujem, na čo? Veď ja som ho už porazil, on mal na to možnosť, rok do mňa rýpal, vondil ma, že on to ví, každý to vie, že ma porazí. No, tak sa to nestalo. Ale on má určite na to nárok. To by som klamal, lebo keby není on, není OKTAGON, tak to není takto vyhypovaný tento celé a není to celý boom okolo toho. Takže nárok má na to určite. Len vlastne ten nárok, či to ja zoberem alebo nezoberem, to už asi je na mňa. Takže môžem povedať, že ja som šéf, lebo nemám žiadnu zmluvu, že by som mal ten zápas podpísané na dvakrát, že tam a naspäť. Takže vlastne to je na mojom rozhodnutí a teraz nad tým ani vôbec nerozmýšľam, že by bolo alebo nebolo. Čas sám to čas ukáže. Děkuju. Prosím. Ještě se zeptám tebe, protože jak už jsem teda na začátku zmínil, ty mi přijdeš úžasně akční. Ty mě chválíš, má to. No ne, tak protože opravdu jako natočit film a ty jména, co ty si sem vlastně jakoby dostal, tak já jsem... Ježiš, to je rozdíl, já jsem tvůj fanoušek, to jsem ani takhle říct nechtěl, ale tak ty jsi... Já byl zase tvůj fanoušek, když jsi hrál ve filmech ty vždycky a hraješ Majka, pořád. Ty jsi mi přivez Furyho, a ještě udělal si film, takové, takže co plánuješ v budoucnu, a tyhle dvě bude, nebo co plánuješ do budoucna jako v brzké době? Já bych teda, jestli můžu, já bych v Říčanech, když už děláš tyhle ty velký projekty, nešel by ten Conor s tím Khabibem tam u nás někde, to, když děláš do Příbrami, Sandru, myslím, že tam byla, je to tak? Byla v Praze, no, v Příbrami, teď byl Bonnie Tyler v Praze, v Příbrami. Tak něco k nám, no, do těch Říčanů. Dobrý, zamyslím se nad tím, jako, co můžu slíbit. Ten Khabib. Tak, určitě máš na to nárok, je, ale já jsem šéf a dojde, či to zoberím. Já tě pak zase pozvu sem a proberem. Tak, takže za to máš určitě nárok. To by jsem klamal, keby jsem hovoril, že ne. A takže tak, ale co bude dál, tak ona, víš, ona je to vždycky, mě na té práci nejvíc baví, že není monotónní. Že já jsem dělal fotbal, prodával jsem auta, prodával jsem železo a tak dále. A tady vlastně se vždycky podíváš do nějakého nového prostředí a zjistíš zase nový kontakty, nový kamarády. Hrozně se mě inspiroval tenkrát jeden film, jmenoval se Východní přísliby, bylo to o mafii, o vorech v zákoně. A ten režisér a ten hlavní herec vyprávěl, že aby to natočil fakt věrohodně, že se dohodl s šéfem ruský mafie, že normálně tam s nima chvíli žil a že jako žil ten jejich život a věděl, jak to funguje, a pak že to věrně mohl přenést. A důvod, proč to říkám, je ten, že mě hrozně baví, že když třeba jsem zastupujeme Martu Kubišovou, tak jsem s ní prožil všechny ty oslavy, ty výročí a jako vlastně jsem nasál tu atmosféru přímo vodní, jaký to bylo. Teď zase s Attilou, že jo, prostě. Takže to se mi na tom líbí, ale v tom budu určitě pokračovat, protože my si rozumíme a máme spolu dalších spoustu projektů, které už dneska jsou rozdělaný, ale zatím o nich nemůžeme mluvit, takže jsme domluvení na minimálně 5letý spolupráci s Attilou. Plus samozřejmě určitě se budeme nějak držet takhle v bojových sportech, plus ty hudební projekty, takže budou další hudební hvězdy a taky budou další Noci s legendou, třeba Jaromír Jágr, s kterým máme spolupráci, takže Jaromír Jágr budou další eventy, no a co bude dál, já to ani neumím říct, protože mě nějak něco vždycky napadne.
Tak jako mě z ničeho nic napadl ten film a já jsem vždycky se snažil ty věci dotahovat. A musím říct, že mám štěstí, že většinou je dotáhnu do konce, takže když mi něco dobrýho napadne, podaří se to dotáhnout, tak třeba to bude v Říčanech a nebo to bude Šutava. No, jak jsi mluvil o té přípravě, že ten se nechal zaměstnat, já myslím, že i ta Příbram sama o sobě ti taky v tomhle dost pomohla, tak jasně, myslím, že... Kluci, já si myslím, protože máte před sebou další a další povinnosti, je něco, co jsme ještě nezmínili, co jste chtěli zmínit k filmu, jinak jsme si myslím řekli snad vše? Já bych sem asi na závěr chtěl všem poděkovat, že na ten film jdou a choděj, protože tebe sledují i na Slovensku, ty jsi mezinárodní pořád, vím o tom, a sledují to tam na sítích a je potřeba, aby věděli ty lidi, děkujeme, že si toho strašně vážíme, protože když jsem podepisoval smlouvu se slovenským distributorem filmovým, tak mi říkal, že to dáme to do kin jenom pro vaše nadšení, Peter, počítejte ale, že na to přijde dohromady celkem tak 5000 lidí. A my dneska po týdnu můžeme říct, že je to 20 000 lidí a Čechy jsme teď spustili, takže s veškerou pokorou děkujeme všem, kteří na to chodí, protože já nevím jak Atila, ale my se cítíme jak v pohádce, že je prostě takový zájem a je to strašná satisfakce pro celý tým, který na tom nechal ruce, takže děkujeme. Takže já taky děkuju. To je samozřejmě doporučení všem, aby se také šli podívat na film o Atilovi, který nese název Atila, a já vám moc děkuju, kluci. Díky za rozhovor. Přijdeme po třetí. Děkuji mnohokrát. A já předávám slovo své krásné a milé sličné kolegyni Denise Goodale a na řadu přichází soutěž.